Sponzorem pořadu je CZNIC, správce domény CZ. No, tak a už si tam taky. Já stejně nevím, k čemu mi to bude. Můžeš si třeba prohlížet Matýskovy fotky z Anglie. Napiš Matěj Hála. Tohle je jeho profil a teď už jenom zvolíš přidat do přátel. A to je takový divný. Proč? No tak je to můj syn, ne můj kamarád. To si jen tak říká. A nebo se můžeš pokusit najít svoje staré přátele, se kterými se už nevídáš. No tak to, že se s nima nevídám, asi má nějaký důvod. Jo, ale s takovým Pepou Novákem, s tím bych se viděl docela rád. To byl velký frajer. No tak vidíš, tak napiš. Josef Novák. Myslíš? No je to možný, podívej se. On se teda změnil, jo, ale vypadá fantasticky, tak na 30. A přitom je stejně starý jako já. V tom případě to asi nebude ten správný Pepa. Josefu Nováku jsou spousty. Hele, a neměli jste ve třídě někoho, kdo neměl tak obvyklý jméno? Jo, měli tu Anastázii Rosenkrancovou. Tak piš, Anastázie Rosenkrancová. Proč bych to dělal, prosím tě, ta byla strašná. Nikdo ji neměl rád. Představ si, že kdo ji nechtěl dát pusu, tak to ona píchla kružítkem. Víš co, tak si tam přidej, koho chceš, ale neměl bys si tam dávat lidi, který neznáš. A co tvůj Jágr? Pak se akorát chlubíš, co tam zase napsal. Ale já ho nemám v přátelích. Ne. Když tě zajímá, co o sobě sdílí známá osobnost, tak si prostě zvolíš funkci sledovat. No, a potom máš přehled, aniž by si z toho dotyčního přidal do přátel. Ferda? Milátko, už mám 150 přátel. Tolik? No, závidíš, viď? Ty máš jenom 38. To přece není soutěž. Ne. Ukaž mi ten tvůj seznam přátel. Nguyen Van Nam? No. No to je ten kluk, jak má dole večerku. No. A kdo je tohle? To je Marcelka Šiktancová. Kapitánka ženský reprezentace v házení. A ty ji znáš? No jasně. Loni jsem byl na její autogramiádě. To si přece nemůže pamatovat. Tak já myslím, že jo, byl jsem tam jediný. Ona ta ženská házená v poslední době nějak netáhne. Hele, to bude Ferda. Ferda Hasek, můj kamarád. Prosím? No to je hrozně milý člověk. My jsme se právě potkali na té sociální síti. Dobrý den, Hálová. Hásek, jméno mé. Pojď dál, Ferdo. Ne, nepůjdu, já nebudu zdržovat. Já bych si vzal jenom ty prachy a zas poběžím. Jasně. Ferdo, by se totiž rozbilo auto, víš? A duchu dostane až 15. Pojď? No, právě, no. Zmizte. Milátko, prosím tě, neblázni, jo? Teď je to jasný podvodník. Ale jaký podvodník? Na sociálních sítích se klidně můžou vyskytovat. Když si s někým píšeš, nikdy nevíš, jestli je na druhém konci někdo důvěryhodnej. A Karle, dokonce, i když si píšeš s někým, koho reálně znáš, nemáš jistotu, jestli se mu někdo nenaboural do účtu. Takže když po tobě někdo něco na internetu chce, tak mu to prostě nemůžeš hned splnit, protože to může být podvodník. No zrovna jako ten tvůj Ferda. Ale... A já se vsadím, že se ve skutečnosti vůbec Ferda nemenuje. Ale Ferda se jmenuje Ferda. A už to nech, prosím tě. Ferdo! Karle, nepočkej! Ferdo, prosím tě, nezlob se, pojď dál, pojď. Jo, ne, to je v pořádku. Buď tak moc hodnej a ukaž tady Miláce občanku. Jo? Samozřejmě, prosím, tady. Vidíš? Tak jaký podvodník? A sama si mi říkala, že si mám na těch sociálních sítích vyhledat starý kamarády ze střední. Prosím. Dobře. Jestli pak vám Karel už vyprávěl o Stázi. Tu jizu, to mám od jejího kružítka. No, to už je let, to už není ani pravda. Jo, tak. Dobrý? Karle, zaplepám. Děkuji. Těšilo mě paní Hálová. A nashledanou. Ahoj, Ferdo. Ahoj. Tak co? Spokojená? No, teď hezky půjdeme. A ty mi ukážeš ten svůj seznam. No pojď. Sedni si. No prosím. A je to nutný, Milátko? Je to nutný, Kájo.
A jestli tam najdu někoho, koho neznáš, tak si mě nepřej. Šup. Sponzorem pořadu byl CZ Nik, správce domény CZ a provozovatel služby Moje ID.